Drazí přátelé, sestry a bratři, dovolte mi, abych naši pozornost upřel na žalm 67, který je dnes v liturgii Nešpor zařazen jako druhý. Tento žalm je považován za děkovnou píseň, kterou se děkovalo za bohatou sklizeň. Izraelité děkovali za sklizeň obilí na svátek letnic a na slavnost stánku se děkovalo za sklizeň vinné révy. Po obsahové stránce žalm 67 obsahuje dvě hlavní roviny. První je boží požehnání pro Izrael, který výrazně připomíná kněžské áronské požehnání. O něm mluví čtvrtá kniha Mojžíšova, kniha Numery. Ať tobě Hospodin požehná a ochraňuje tě. Ať tobě Hospodin ukáže jasnou tvář a je ti milostivý. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a dopřeje ti pokoje. Druhá rovina je výzvou k oslavě Boha pro všechny národy za jeho spravedlnost. Zmínka o plodnosti země, která tvoří závěr žalmu, se může vzhledem k těmto hlavním tématům zdát jako téma vedlejší. V biblické tradici je však možno účinek božího požehnání zakusit z daru života, hojnosti a plodnosti. V první části žalmu se slovo Bůh objeví jednou, v druhé části dvakrát a v třetí třikrát. Křesťanská tradice vidí v tomto žalmu jistý vstup do mariologie a kristologie. Zem vydá svůj plod. Je podle svatého Řehoře Velikého Panna Maria, která přivedla na svět Ježíše Krista. Origenes aplikuje sedmý verš žalmu na Eucharistii. Zem vydá svou úrodu, ze které se můžeme sytit. Kristus se nám dává za pokrm.